deštní? Výborně. Tak, Vituška se zabouchá, Jirka se zabouchá, Vituška vylízá nahoru. Tak, vylez, ukaž, jak se leze nahoru. Ukaž. Vylezte nahoru. Jo. Lucinka už je nahoře, ještě Luci, zaber. No, tak to šikulka. A pojďte, teď si budeme jezdit autičkem sami. Tak jenom ať si to nechají vzhůru a pomalu do toho tlačí ručičkami. Tak, jdeme. No, bravo. Výborně, děti. Šikuly. Dobrý, to možná.